Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané o prázdný kruh a budeme pokračovat třetím cvičením. Dívám se na toto cvičení a říkám si, že i toto cvičení zvládnete zcela samostatně. Takže prosím, přečtěte si zadání. Přerušte video, celé cvičení vyřešte. Když to budete mít hotové, tak opět video pusté. Porovnáme si svá řešení a také si ještě připravte čtyři pastelky. Budete je potřebovat k dalším interaktivním cvičením. Prosím, dejte se do práce, přerušte video, držím vám palce. Děkuji. Tak nejdříve jste si přečetli zadání. Říkej a vybarvy políčka s písmenem O. Tak vybarvovali jste podle toho, co říkají tady kamarádky Agáty s baretem. Říká oko, ve slově oko je O na začátku a na konci. Tak další s tím šátkem pundíkatým říká, neříká pták, říká orel, ve slově orel je o pouze na začátku, tak tady s těmi copy, tak ta říká ovoce, ovoce. Takže ovoce má o na začátku a ještě uprostřed. A poslední, ta culikata, říká oheň, oheň. Uh -huh. A má toto slovo o pouze na začátku. Tak, nyní si porovnáme řešení. Tak, tady to dělají jenom červeně, my to máme raději barevně, takže oko na začátku, na konci orel, na začátku ovoce. Na začátku uprostřed oheň jenom na začátku bezvadný. Kontrola, vy to máte. Gratulace. A nyní se podíváme sem. A říkejte slova, která začínají na O podle obrázku. Já vám budu, když tak pro kontrolu napovídat. Co pak to je? Okurka, okno, ovce, oko. Orel, opice, oheň, ořech, obraz nebo obrázek, ovoce a okurku už jsme tady měli. Výborně, tak jdeme procvičovat teď přijdou na, řadu, na řadu ty pastelky. Dobře, poslouchejte kolegu a podle toho... Ořechy. Kde jsou ořechy, zvedněte pastelku podle rámečku. 3, 2, 1, teď vidím modré pastelky nahoře. Oko. Oko. Opět vidím modré pastelky. Stíháte? Já si myslím, že ano. Ovce. Ovce. Červená pastelka je ve vašich rukou. Opice. Opice. Modrá. Ne opice, ale... Pastelka. Oheň. Oheň říkal. Zase modrá. Okno. Zelená, okno, orel. Zelená, orel, fajn. Tak, ještě přidáme. Pozor, teďka kolega řekne vždycky tři obrázky, jo? Okurka, obrázek, opice. Zapamatujte si a vyhledávejte tři, dva, jedna. Teď pastelky nahoru. Okurka, obrázek, opice. Žlutá nebo oranžová pastelka ve vašich rukou. Oko, ovce, okno. Hmm, tak kde pak jsou tahle tři slova vyjádřená obrázky? Červená? Ne, no, to začínalo na oko. Potom byla Ovce, tak to už je jenom to a na konci bylo okno. Tak, modrá pastelka. Orel, ovoce, oheň. Mm -hmm. Tak nejdřív byl orel, to jsou tyhle tři. Potom ovoce, to jsou tahle a oheň byl tady. Výborně, zelená postelka ve vašich rukou. Agáta nás chválí. Výborně. Perfektně jste vypracovali třetí cvičení.